A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Zdeněk Pouraj. Můj milý pán kolega vlastně, ale on toho nechal. Už jste skončil s vařením v televizi, že jo? A vaříte teďko už jenom, jak se vařit má? Doma. Doma a taky trošku ty restaurace řídíte, taky ne? Trošku, no. Taky trošku. Teda druhá pravda je, že ono jste prošel bouřlivým vývojem i s tím vařením, protože já to vidím jenom na svých návštěvách v restauraci, jak se to proměnilo. Ale k dobrýmu bych řekl já. Já bych taky řekl, že jo. Že jo? No. A že i líp jíme, bych řekl. A kdo, no, tak jako myslím, já určitě. Já taky. No. Jo? No. Já jsem teďko zjistil, že když nejím, že nehubnu. Čili jsem se dostal do nějakého fantasticky zázračného stavu, já vlastně potraviny nepotřebuju. To je blbý, no. No. Co mám dělat? Občas bych si něco dal, ale... Si uvařte něco tady. A vy jste napsal další tady knížku Fresh kuchyně, jo? Jo, budete ve Freshi těžkým, jako. A mě to, hele, ale mě to, to nebaví. Paři. U nás doma to nikoho nebaví. Tak já bych vám poradil nějakou slušnou adresu. Ne, my máme jednu, tu používá Ivanka, to se jmenuje Vaříme rychle. A ona vždycky listuje a říká, to je pomalý tohle, jak je pomalý. Pak po mně hodí chleba a řekne, no, to je hned, to je, to je. No, ale já jsem zjistil, že kvalita kuchyně u mě závislá jenom na míře hladu. To je jasný. Já umím poděkovat i za chleba s máslem. Tak. Ne, ale tak tohle, proč je to fresh, jako? Že je to z čerstvých potravin, budete se cítit takovej ufrešovaný. My jsme dělali takovou lehkou kuchyň, teď děláme tu freshku, ta je taková ještě, ta na to tak navazuje hezky, trošku víc si tam občas zaprasíme, je to moc pěkný. Čemu vy říkáte zaprasíme? No, že tam třeba dáte špetku cukru, což je dneska jako vlastně třeba sprostý slovo. To je ciankáli. Byla to sůl, teď je to cukr, že jo? Za rok to bude něco dalšího. Teď jsem četl, že tuk je nevinný, úplně nevinný, ale cukr je zabiják. Cukr těžký. Máslo se stalo zdravým. Po 30 letech, za poslední dva roky. No, po 30 letech margarínu, hopla do másla. Zakázaný vejce, teď je to všechno dobrý. No, taky, ale... My jsme zdary na všechno vyprdli, my vaříme tak, jak nám to chutná, aby jsme se dobře cítili. No dobře, ale teďko můžete mě... Já si to totiž vůbec nemůžu představit, že by mě napadl recept. Já si to teda taky neumím představit ve vašem případě. No ne, ale hele, tak sedím doma, najednou řeknu, já bych mohl napsat kajenskou pražmu s papájovým salátem. Teď mám tenhle problém. Kajenská, nevím, co znamená. Pražmu mám rád, to je ryba. Ano. Papája, papájovej salát. No. Už taky nejasno. Ale jako mě by to nemohlo napadnout, já nemám vůbec... Mě, pokud je o jídlo, napadne jenom, že bych to snět. Ale jako, jak to je, když vás napadne recept, tak vy si ho promýšlíte, nebo si řeknete... tohle zkusím v kuchyni a pak to popíšu? A vlastně tou hlavní motivací je ta základní surovina, což v případě tomhle bude ta pražma, no a pak přemýšlíme, co bychom k tomu dali. A teď samozřejmě je to vlastně jako kluci by vám mohli od muziky říct, oni se taky vyznají jako v notách, no. Mají nějaký repertoár, no. Ten máme my taky, no. A vlastně jsme vybavený nějak tak jako trošku bych řekl, že přeneseně umíme ty noty, no a pak tam aplikujeme různý další nápady a suroviny do toho. Ale tady nejsou žádný normální jídla. Teď mám dýňové sufle. A to je normální? S bramborovými nočky. No, já to... sufle bych řekl, že je nábytek. Jako šufle. Na konci, šufle. Takže bychom do toho zkusili to nasypat ty nočky do toho. Tak... No ne, a co znamená sufle? Jo, tady je fotka teda vždycky. Sufle česky znamená nákyp. Tam jakž takž. A králi... jsme doma. Hele, králičí hřbet, dobrý. Jo.
v parmské šunce dobrý, dobrý. S kukuřicí. A pak choji salát? No. Choji? Pak choji je taková... Choji? No, pak choji je taková jako... jako jo, to je pak choji? Já myslel, že pak si dáme... Jo, vy si myslíte, že to měl být před choji? Ne, já myslel, že si dáme králíka, šunku, kuřka a pak si dáme ten choji salát. A já bych řekl, pak si... Já si dám pak ten choji ještě salát. No tak, to je bordel. Já jsem o tom nikdy neslyšel. Pak choji? Pak choji, no. A co to je? To je tohle obrázek? To je tenhle obrázek, no. A kde tady je pak choji? To zelený. Jo, taková ta petržel jako, nebo co? To nebo teda ne, takovej cel... Špenátojic, takovej, jakoby... Špenátojic. No, takovej. Zelenina, no. Tohle s kuskusem, tak to celkem vím. Cizrnový salát s fetou. To vypadá, že se nadrogujeme cizrnou, nebo co? To by bylo, no, to bylo s fetem asi. A co je feta? Feta je sejra. Feta je sejra? Jasně. Jako všude je kmání? Všude. Řeckej, se dává na šopák. To je to, co se dává na to šopák? Bílý na to šopák. Bílý je feta? Jo. Jo, to já nevěděl, já si vždycky dávám komplet salát. I s fetou. A neptám se, co to je, jo. To donesou, tak do něj jdu, ale... Takových lidí, jako jste, by bychom potřebovali víc. Jo. V té hospodě, no, to by byly časy. No ne, oni jsou pak tyhle hnusný, že jo. To je jako ty s tím vínem, jak machrujou, jak furt takhle dělá. A já říkám, jenom zastírá, že je alkoholik, hele. Ten přes tý ruky, jako... Malá jídla, to mě moc nezajímá, protože já mám u jídla, když začínám, vždycky strach, že ho je málo. Vždycky? Vždycky, no. A nedej bože, když se někdo vedle, tak se mi to zvětší. Jo, ale tady je šalotkový tartetatin. No. To vypadá, že jsou příbuzný u toho, nebo co? Šalotkový tartetatin. No, to je variace na klasický jablečný koláč. Tradiční, my jsme místo toho tam dali šalotku, aby to bylo slaný. A šalotka je? Cibule. No a proč tady není cibule, zapka? Je to je šalotka. To je druh cibule? Odrůda jako, no. A to není vysloveně cibule, je to hodně podobný. Ale ono to přibývá jako teda ty odrůdy, ne? Ani ne. Ne. Ne, myslím, že ne. A furt stejný. Co se dozvěděl dost pozdě o šalotce? No a tady, hele, tohle vypadá na gramatickou chybu. Fíkový tart s rikotou. No, koláč, no. A proč je tart? Proč ne koláč? Proč ne dort třeba, nebo? No, protože to zase, to jsou takový jako malý rozdíly, to by bylo zbytečně dlouhý vysvětlování. Pán je hrdopíšek. Ne. Já jenom, jasně. Já jsem chtěl, aby se vám trochu dejchalo volnit. Dobře, tady máme batátovou polévku s topinkou s arašidovým máslem. No. No to je na celý odpoledne. No. Jako? Nejdřív jít pro batátu. Co je batáta? Sladká bram. Batáta, mám batátu. Je brambora, sladká. Tak kurník, proč tu není brambora? Protože se to jmenuje batáta. 3 kila batáty? Nebo batát, 3 kila batát. Máte loupaný batáty? My jo. Škrabaný batáty? Batát. Ale je to divný, ne? Ne, tak jako ono, když chcete vařit jídla jako trošku lehčí, což je hlavním cílem jako v té knížce, tak ono se s těma českýma surovinama úplně jako nevystačíte. Ne, to o tom nepochybuju, no, ale že to je tak jako extravagantní. Topinamburové risotto. A to sotva přečtu. Topinamburové. Je tamburíny a risotto. Tarára. Tak mohlo by tam i napsáno jeruzalemský artičok, ale to taky asi by no ale tohle to vypadá, že to je s tamburínou risotto. Tak to záleží asi, kde to konzumujete. No, topinamburové. Tak... Nemáte tamburínu, chlapi. No, ale, ne, ale tak člověk žasne, co je i za potraviny. K nám se to domů vůbec nedostane. My jsme loni objevili žitnej chleba, hele. Ale jsme z něj odvázaný. Šmát to. Úplně, no. Je dobrý.
Hele, jak to nemá způsobí? Máte taky nějakou závislost na jídle? Jako, že vás proměňuje třeba psychologicky? Tomu nerozumím. No, já když jsem hladovej, tak se mi zhorší povahový vlastnosti. Jo, takhle. No. A jsem na pokraji páchání trestní činnosti. Kdy? To já ani tak nemám. Já jsem jako celkem zvyklý bez jídla jako vydržet relativně dlouho, ale pak mi samozřejmě hrozně vadí, když konečně něco jím a třeba někdo by měl pocit, že mi z toho mýho talíře chce něco vzít. Tak jo, to vůbec. To dělají partnerky často. Oni to víte, co dělají? To znám naspaměť. Co si dáte k pití, abych si dal vodu? Ty, já nechci nic, ne. To přinesou, postaví a řekne, můžu se napít? On... Říká, tak jsi si měla objednat, budu mít málo. Pak je ta druhá varianta, že máte chuť si dát něco, že nějaký víno nebo něco. No. A přijde tam ten číšník a ta vaše se podívá na to menu a on říká, manžel nepije. Manžel nepije, manžel nebude. Mě dej to skleničku, ale manžel nepije. Manžel nepije, no. Na s jídlem to taky, tam to nejde o to, že bych byl lakomej, ale tam je ceremonie nějaká, že jo? Máte na to chuť, no, jako na šetříte si to poslední sousto, no přesně, že jo? No to říkám já. Najednou se takhle ohlídnete. Ne, já to dostanu a řád je hotovej. Vím přesně, jak to půjde, jo. Čím budu jo. Končit, jo. Čím začínám. Tohle je nejlepší sousto, to je úplně stranou. A ona řekne, můžu jenom ochutnat? A já někdy ze slávy řeknu, ale tak jo, teď je to takový necitlivý hrát. Ty to máš domů. Teď to rozstřídění se deformuje a rovnou mizí to nejlepší sousto. To se může stát. Ne? A jako reciprocitu mě říká, ochutnej tomu, já říkám, nechci. Já chci tohle. Je to tak. Tam je něco emočního, že jo? Já nevím, jak to je, ale je to taková věc, kterou občas taky bojuju malinko, ale... No, ne, je tam něco, co nesouvisí ani s tím jídlem, jako a já hned po jídle mám pocit, že jídlo je opravdu zbytečná činnost. To já nemám, no, já to mám rád. No, já jsem šťastný, když jsem najedený, ale tak, že si říkám, letos už jíst nebudu. Jsem najedený. No, ale vy třeba, když máte takhle hlad a jste doma, tak si jdete a něco si jako uděláte. No tak my jsme v podstatě celkem normální rodina, takže u nás se vaří jako v takový ty jako pravidelný časy relativně teda, pokud to jde, no a mezi tím, když není uvaří, no tak se uspokojím jako... s něčím, dá tam takový šuplík takových dobrých věcí, tak tam vždycky vlezu do toho a něco tam vždycky najde. Do šuplíku, jo. Hmm? No tam my jsme pořád u šuplíku. A oba. A ještě to vytahuje, si to... No, a ještě, když tam byl syn, tak jsem ještě lídal jeho. My jsme pak už se synem na to byli tak, že když on šel do kuchyně, tak já šel taky. A když jsem šel já, on taky, on byl v jiném pokoji, ale oba jsme tam šli se hlídat. Ale já mám nějaký zvířecí takový atavismus, že dojde jídlo. A to, jinak já jsem nenáročný a mně stačí, když se nasytím nevybíravej, když si můžu vybrat, tak si rád dám něco. Nemám rád takový moc afektovaný jídla, jako že to má... Taky ne. No, že to má takový tvary a to, a pak se ukáže, že to je nějaký rosol jenom takovej. A jsou to obrazce na talíři. To taky se teď dělá, že to jako je výtvarný umění. A teď se bohužel dělá ještě daleko horší věci. Teď, jo, teď už jako ta touha po té show je tak obrovská, že dostanete talíř plný mechu a někde v tom je zakomponovaná jedna mrkev, jako, u který se předpokládá, jestli z toho sednete na zadek. Ano, ano. A když a řeknete... řeknou, mech je z Šumavy, z čistých strání. Přesně, tak. A je na tom trošku strouhaného síra, který držela 68-letá vdova v podpaží 14 minut a 3 vteřiny. Ano. A to by to nechutná. Ano. Jo, a jmenuje se to mrkvička v šumavském mechíčku. Ano. A je to 330. Ano. To se děje taky, no. Já vím, to je. A ještě se dává najevo, že se přece nebudete přežírat, takže jenom hop. Ano. A teď kasa udělá promatlína. To je z toho všeho to nejpříjemnější. No, ale já jsem na druhou stranu šťastný, že se tady dobře vaří, myslím v Česku, že se odstranili, víte co, to jsme taky probírali, ty katovy šlehy a tyhle ty hrůzy.
že člověk nevěděl, co to je a různý speciality. Hodně se proměnila kuchyně, bych řekl, že je zdravotně daleko lepší dneska. Míň mastnýho, ne? Myslím, že takový ty časy, v kterých já jsem vyrůstal, tak to už je pryč. Že jo. A když jsme začínali dělat televizi, tak to taky bylo, si myslím, o kousíček horší ještě. To bylo. Tak děkuju na vaše zdraví, pane kolego. Děkuju moc krát. Ať vám slouží. Zdeněk Poudaj!